Šarlotko. A neusměj se. Je prcek, že? Kouká furt na tebe. Ahoj. Šani. To byl náhodou na YouTube, to ukážu babičce. A pokoj dobrý, ne? Ahoj. Šarlotko. Kuka. Šarlotko. Ahoj. Kukuč. Co to je? Co to mluví? Nějaká krabička na tebe mluví, že? Šarlotko. Šani. No, a follow se musí otočit. Šarlotka bez spinka, dívej. Už bude spinka, no ona by chtěla papat. No, ty máš hlad? Teda. A dělá rypáky. Bych chtěla spát asi, že? Jo? Tak to dlouho spala, no. Takový spáč bude. No. Něco jako ty. Šarlotko. Šarlotko. Šani. Ona slyší mě? Ježiškote, co to tam křičí za holčičku? No. Co to tam křičí za holčičku? Je prcek malý. Tak, a já už končím s natáčením, poněvadž mě bolí za krkem.